Já myslím, já jsem byl v podobné situaci, když se přijímal Janotův balíček. Nakonec mi ten rozpočet z toho původně jakoby navrhovaného byl zvýšen asi o 3,7 miliardy. Já jsem policistům neubral, ušetřil jsem na provozu ministerstva. Tam samozřejmě pan ministr šetří taky, ale u mě se jednalo o tom, že jsme z 12 miliard prostě škrtali 1,5 miliardy a on teď z těch 10,5 chce škrtnout 4. Jo, to je prostě jako podle mě naprosto nemyslitelné číslo, takže měl by se prostě postavit a říct, že tak to nejde. A nebo dáme pozměňovací návrh v poslanecké sněmovně, to já jsem klidně ochoten udělat, ať to věci veřejné podpoří a ten rozpočet se prostě v druhém čtení, ve třetím čtení v parlamentu může změnit a můžeme z jiného rezortu ty peníze přesunout tak, aby policie a hasičský záchranný sbor mohli fungovat.